Bač lidi, já jsem byla zdravá z našeho dalšího videa, zase po další době. Já vím, což je psycho, co se sakra děje. Je teď další video. A zase po 50 měsících. Což je totál ultra moc psycho. Každopádně, co se stalo? Proč jsme nedotočili? No, já jsem nedotočil z toho důvodu, že jsem měl vlastně na měsíc pryč, co mám to neřekl, nebo já nevím, možná se to v nějakém videu říkal. Ale jel jsem pryč a když jsem se vrátil, tak absolutně už se mi nechtělo točit, prostě neměl jsem náladu, byly prázdniny, já vím, že právě prázdniny by se mělo točit co nejvíc, ale ne. My jsme s Petrošem vůbec netočili. Takže tak, no a teď je tady zase další video, což asi úplně psycho. No, ale nevíme, jestli se budeme točit dále, protože prostě začali jsme v 6. třídě a teď jsme v 8. a je to prostě všechno, nevím, vlastně plánujeme udělat film o Makl7 Petřek, ale nebude to prostě, nevím, nějaký 2hodinový, kde bude úplně něco hrozně ultra efekty, ne. Bude to, nevím, tak 15 minutový, možná i míň, já nevím, třeba 5 minutový. A bude to prostě, jak jsme to založili, tak ty nejlepší okamžiky, třeba když jsme dostali 5 odběratelů a třeba jsme Grafákovi a Banánovi se s náma natočí speciál, že máme 5 odběratelů. OK, to bylo vážně moc, to jsme si u sebe mysleli asi hodně. Ale to je jenom, když se kouknu na ty všechny videa, co jsou tady na tom kanále, tak vlastně můžu říct, že ten kanál je můj, protože tady mám asi nejvíc videí a nejvíc vyzlekovaných videí, což mě moc netěší, to je jedno. Ale prostě tak. A víte, co uděláme v tomto videu? Sjednotíme si úplně všechny vlogy, jo? Tady vám dám pár cenek z vlogů a sjednotíme si to všechno, jak to bylo, protože jestli chcete mít aspoň 3 dny psycho dny a aby vám vybouchla hlava a abyste byli úplně, aby se z vás stala zombie, abyste běhali domů a skákali z okna, abyste křičeli o pomoc, tak se koukněte na všechny moje vlogy, jo? Protože to je fakt psycho. No, jdeme si to všechno sjednotit, takže jdeme na to. OK, takže první vlog. První vlog se jmenoval Voňavka prostě, kde jsem dělal kraviny s voňavkou. A vlastně dělal jsem tak u různý kraviny a tenhle vlog je psycho, ale myslím, že to není úplně ten nejhorší vlog. Horší vlog to ještě se uvidí. Ale tenhle vlog, úplně první vlog vznikl na YouTube 7.3.2013. A já jsem mluvila, jestli to slyšíte, tady vole je 2000 lidí v tom domě, takže tak. No jinak, když se na to kouknu, tak jakože nevím, jak to říct, byl jsem prostě malej kid, což jsem i teďka, ale to je jedno. No, každopádně jdeme si pustit kousek toho videa. Nejsem. Ale vy nejste. Hej! Teď už jste navoněný. Druhý vlog byl o foťáku, který, jo, hned se si myslel druhý vlog, že to bude něco super, že prostě budu točit pořád a prostě můj vzor byl v těch vlogách, byl v té době Adam Mícha, kdy dělal ty své denní vlogy, které ani nebyly denní, ale já je dělal někdy až více denní. Každopádně vlog 2 od mýho 3. Hned jsem si vytvořil kanál na vlogy, který se jmenoval Blast Vlogs, ani tam není jeden vlog. Teď si přečtu popis. Tento druhý vlog není nějak zajímavý, jen ukazuju, jaký jsem si koupil foťák. BTV, přidal jsem sem muziku.
Aha, dobrý. Má to 2 minuty a mluvím tam, já bych to udělal jednoduše, že bych prostě řekl, čau lidi, kupu si to foťák, čau. Ale já tam 2 minuty mluvím o tom, jak je ten foťák úžasný a je to totální shit. takže tak. Takže tady máte ukázku. A já vám teďka ukážu, že jsem si toto ovenul. To tenhle. Četl jsem, že je úplně dobrý. Takže nevím. Takže nevím, ale určitě byl dobrý. Tady ještě ten šok. Takže nevím. Ukážu vám něco strašidelného. Minulý vlog byl teda trapný celkem. Třetí vlog byl trochu na Petruši, má to 11 minut. Ale to video je absolutně, ale absolutně bohov. Tam prostě jdeme s Vortexem na hokejbalák. Někdo mi napsal zprávu, kde jsme půl hodiny, ne, asi 5 minut jsme tam čuměli na Petruši. Já to nahrával, jak tam hraje, aby jsme ho to a přes ten foťák nešlo vidět absolutně nic. A nakonec jsem dal fotku, což bylo asi nejlepší. A prostě ten vlog je absolutně o ničem. Tohle je podle mě jeden z nejhorších vlogů, ale ještě mám jeden, který si myslím, že je nejhorší. Ale moji jsou nejhorší všichni. To je jenom. Takže 9.3.2013 2 lajky, 2 dislikeů. Popis, tak jsme vám chtěli ukázat Petruse, ale nic. What? Ale máme jeho fotku, Trollface. Enjoy. Komenty. Dáše Jiršo. Ve škole Petruš vypadá líp, no nevím, ale myslím si to. Neřeš. OK, jdeme dál. To je borec. Jdeme dál na vlog 4. A ten vlog má 2 minuty a o čem je ten vlog, že se to s Petrušem. Když se koukám na to video, ten Petruš tam má úplně nádherný styl, opravdu úžasný. Ale to já taky. A co v tom videu děláme? Žereme bramburky, to je všechno. Asi asi minutu tam pak mlčíme a žereme tam bramburky, jo, to je prostě ono. Má to 2 lajky, což absolutně nechápu, ale to je prostě psycho. Popis, tak se nám ukázal Petrus. Jo? Tady máte ukázku. Ztratil. Jo, mám to. Vás? Ale jen to. Lidi, chci říct, že je to můj první vlog. To je první vlog. Ale točím ho já. A u mě je to jako, ale můj je to první doopravdický vlog, že Blázen točí tak trošku vlogy postižený s maskou. Ne, to je v modě, já vím, ale já se nechám odhalit. Je to lochtan. Takže pátý vlog. Má to 3 minuty a myslím, že to je asi jediný vlog, kde je o něčem trošičku normálnějším, ale vůbec jsem to tam nevysvětlil. Pátý vlog je popis, název je něco o One Channelu a kraviny. 1 like, 24 slidnutí. Popis. Dneska je to už 5. vlog. Jo, mimochodem ten vlog se točil 3krát za den, takže pořád 9.3. A počkejte. Byl to 3. vlog za den, takže prostě 9.3. všechny 3 vlogy byly to. A popis je. Dneska už je to 5. vlog. A teď se budeme bavit, proč máme nový no to je dobře, mělo by se to psát design, ale já napsal design.
enjoy. Komenty žádný. Takže ty máte ukázku, jdeme na vlog 6. Já nevím ani, co proti tomu máte, ono jde o zvyk. Ono jde prostě jednoduše o zvyk. Mně se to ze začátku vůbec nelíbilo, ale prostě je to něco jako partnerský kanál, vlastně partneři tam mají dostupné ty odkazy a tak dále. A tak dále. Mně se to celkem líbí, musím říct, že se mi to fakt celkem líbí. Vlog 6. Asi podle mě nejdebilnější vlog. Ne, jo, já nevím, oni jsou všichni debilní, to už jsem říkal. Vlog 6. Kam pojedu na tábor. Určitě to všechny hrozně moc zajímalo, kam pojedu na tábor, tak jsem o tom musel natočit vlog. 2 lajky, já to nechápu, jak to může být 2 lajky. 27 slínutí, no. Žádné komentáře a popis. A je tu 6. vlog a nic moc se tu nedělo. Akorát jsem vám řekl, kam pojedu na tábor. Určitě to všechny hrozně moc zajímalo. Tady máte ukázku. Co sdělit? Jestli mě chcete vidět, tak můžete. A já vám řeknu kde. A asi ještě někdy v létě, protože pojedu na tábor. Už jsem tam minul byl. Je to dost dobrý tábor, Nový Hřadov, takže pokud mě chcete vidět, tak jděte na tábor Nový Hřadov, uvidíte mě tam bez masky. Máme tady 7. vlog a tenhle vlog byl konečně s foťákem. Na tom foťáku ta kvalita, na tom videu na YouTube je to celkem lepší kvalita než na tom mobilu, to je asi neseká se to, ale kvalita se moc změnila, ale na tom foťáku to vypadalo úplně jak nějaký televizní, jak nějaký televizi, ale no, takže prostě vlog 7, foťák, v dnešním vlogu se nic moc nestalo, teda až na to, že jsem dostal foťák. A jenom tam říkám 2 minuty 47 sekund o tom, že mám foťák, jo. A nakonec si jsem ukázal svýho psa. No, tak to je hustý. Takže jdeme na vlog 8. Nebyl to moc vidět, ale to je jedno. Takže tady vlog 8, jmenuje se to téma, konec LP, Brotherfield, světlo. Tohle je asi jediný normální vlog, který jako fakt, jako je celkem v pohodě, jo. Ten Brotherfield, tam to mělo být o tom, že vlastně jsou 2 bráchové, viz Vortex a Petruš a mají mě nějak zabít, nebo co? Měla to být úplně vošice, no prostě no koment. Tady máte ukázku a jdeme na vlog 9. Já teďka na chvilku přesto točit let's play, protože ne, že by na to neměl čas, ale nemám na to náladu prostě. Takže je tady vlog 9 a ten se jmenuje 100 subs a je to jenom o tom, že 3 minuty 59 sekund říkám o tom, že tam máme 100 odběratelů, to je všechno. Takže jak říkám, vše se dozvíte v tomto videu. No. 2 like, 1 dislike. Fakt, jenom se to kecalo, že máme 100 odběratelů, takže jsem ani asi ukázku nedám, protože fakt jenom jsem vám řekl, že máme 100 odběratelů, to je úplně všechno. Takže jdeme na vlog 10. Vlog 10 je úplně o ničem. Ale to už říkám o všech vlogách, ale tak je to pravda, všechny moje vlogy jsou o ničem.
Vlog se jmenuje Čínská polívka 2.3. V dnešním vlogu si dáme čínskou polívčičku. Info dole. What? A nějaký banana man tam napsal smajlíka. No... Je to debilní vlog, kde akorát ukazuju, jak dělám čínskou polívku. A je to úplně o ničem. Je to úplně o ničem. Má to 8 minut, ale 5 minut, nevím, možná 7, počkat. No. 7 minut je o tom, jak dělám tu českou polívku. Co to je? Bože, to ani nemusím dát ukázku, no uvidím, možná ji tam dám. No to jdeme rychle, jdeme na další vlog. Takže vlog 11, škol A2.D. Dneska vám ukážeme naši zmutovanou třídu. Komenty. Bože, to komentuju. Takže DMN6. Ježišmarek, kámo. Nevím, jestli to, co vidíš, ale mohli bychom jít natočit to Minecraft. Kopačka do koulí. Zem je cool. What? Když myslíš, ano. Vím, pošlo to pěšky. Jo. Ano, jeden náš hejtřík. No prostě všechny, když jsem točil, tak všichni mě hejtovali kvůli hlavně tý masce. Podle mě, kdybych neměl tu masku, tak by mě ani nehejtovali, no. To je jedno. Takže mi napsal, ty hustý týpku s hustou mikinou, víš vůbec, co ty tam puštíš za píšičky šulíne, jinak hustá maska, kdy jsi koupil, kolik stála, hrozně mě to zajímá, ale moc. Tak jsem napsal, ano, vidím, pošel jsem si termostepu, masku jsem našel ve skříně, nevím, mám moc dlouho, BTV, zapomněl si dát dislike triku. Experos Mymas, ano, to je ještě Pax, podle mě. Lol, Petrusice nebolelo, holčička tě kopla. Ricky, sorry, že ti napívám na Skypeu, ale já úplně zapomínám na všechno. VTF, co je to za třídu, ale proč furt točíš zem? No, na co jsem. Zem je cool. Takže tady máte ukázku z toho vlogu, takže jdeme na vlog 12. Já vás zdravím u našeho dalšího vlogu, dneska je tam už minus 11. vlog, co ani vůbec netuším. Já jdu teďka do školy. Tak ještě na... Audič. Nechce natáčet, protože je barba. Takže čo lidi, já vás zdravím na našeho dalšího vlogu, aspoň do školy. Mama, utíkáme jak skáčel. Je tady se mnou, co tu fanoušci. Já vám zakryju obličej. Jsem Petrus.cz a máme vlog ze školy. Teď to natáčí. Vládste, jo? Koukejte se na Petrus. Ne. Ona mi dává pusu. Takže já bych to ukončil a udělal se vám učit. Čau. Takže čau, pokračujeme. Tady je moje holka, počkejte. Ježiš se. Ahoj, já jsem sami. Dobrý, až teďka jsem si uvědomil, že vlog 12 není. Takže to asi konec toho, co vydám. Ty krásu, 15 minut na 15 minut. Plus ještě ty ukázky, takže tak na 17 minut to podle mě bude. No, nevím. Takže jsem tady řekl něco důležitého. Ani ne. Já jsem ukázal moje vlogy debilní. Takže teď tam jdu vybrat ty momenty nejdivnějších, nejvtipnějších, nejdebilnějších, prostě co je v tom vlogu. A ještě jednou vám říkám, jestli chcete, aby jsme točili, tak napište do komentářů, jestli ne, tak prostě nebudem točit. Takže já se s vámi loučím, doufám, že se to video líbilo, jestli ano, like, subscribe, já se s vámi loučím a čau.